Ahojte lidička, já vás zdravím, tady Vítěz, vítejte u mého dalšího dílu Let's Play ze hry Minecraft z technického modu. Tak, a v dnešním díle jsme se chtěli podívat do Netheru. Takže, samozřejmě mám tady bordel čestičku. Já to někdy uklidím, bude čas. A musíme si teda radši nabít Clanstaru. A ještě vlastně ještě bedpack na miningovou, tady na to. Takže to si dáme nabíjet a no, nabíjí se. Tak, a já jsem za kamerou samozřejmě trošičku hrál, ale nedělal jsem nic zvláštního, než jenom jsem přišel konečně na to, jak se vyrábí diamantová česta. Ne, koukal jsem na technik wiki a prostě jsem to furt skládal a vůbec mě nenapadlo, že tam patří sklo, jo. Takže uděláme si dvě, protože potřebujeme každopádně udělat tady z tý diamantovou, to rozhodně, akorát ono mi to, a to je jedno, taky rozbijem. Tak, a hodíme si sem diamantovou, tak to už je paráda, protože prostě potřebuju tady mít docela dost jako místa na ty všechny suroviny, co jsem si vymyslel, že sem půjdou. Takže, tak, to jsem ještě jenom si to tady v rychlosti rozházím, než se nám nabijou itemky, co potřebujeme sebou. Tak, safíry půjdou třeba sem, emeraldy sem, tyjo, toho urania už máme dost, já už ho nebudu vzdělávat, už ho budu šetřit, protože každopádně, že jo, nikdy si uděláme jaderný reaktor, to určitě. Tak, jenom to tady tak nějak rozházím, to by mohlo být takhle, a lapis bude tady takhle se stakovat, paráda. Těch diamantů asi bude i víc, že jo, někdy. Tak, zatím to tady necháme takhle hezky běžet. Tak, to by bylo. Já to uklidím teda sem. Já jsem udělal dvě, vůbec nevím proč, ale nevadí. Ona se někdy bude hodit. Hodíme sem bordel. Tak, co Clanstara? Ježíš, já jsem ale magor, já jí vybil a ne nabil. Nevadí. Tak, jetpack bychom měli mít nabitej, paráda, hop, meč když tak máme, já si teda pak zapnu obtížnost, když půjdeme do Netheru, to každopádně. Tak, jenom se to nabije, jú, a co nám dělají dark metry? Za chvíli bude vyrobený další, tak to je super, to se mi líbí, to jo. Už to maká pěkně, a jasný, já tady vyrábím tyhle, no. Ta nám bude asi stačit na chvíli. Nebo to tady zastavíme ještě na chvilku. Takhle. A dobí se holka. To bude trvat docela dlouho, co? Nejde sem něco přidat? Jo, dobrý. Zajímavý. Tak. Vybí se, dobí se, ať máme pořádně šťávičky, ať tam můžeme chvilku lítat. No. Jako na kolik ono je? Na 50 tisíc, ne? No, jasný. Dobrý, tak to sem hodíme, to hodíme zase zpátky. Tak, a jdeme se podívat do Netheru. Uvidíme, jestli tam najdeme nějaký glowstonek. Tak, zapneme si obtížnost, že jo, to bych byl posera v Netheru bez obtížnosti. Tak jdem. Wow. Doufám, že po mně zase nepůjdou vepři. Ne, tak ty orečka jim asi brát nebudem, že jo, k čemu mi to je. Tak co, kluci? Nic? Dobrý, jsme hodný, jo? Tak jo. Tak, poběreme tady. Tyjo, a už jsem koukal. Už přesně vím, jak se vyrobí iridium ore a je to hustý, takže to budou plány v následujících pár dílech určitě, protože to nebude na jeden díl, to je docela náročný, chce to docela hodně mašinek na výrobu,
Vím, některými padnou, ale tak to se nedá nic dělat. Chce to hodně mašinek, je to a vlastně to funguje přes ty skrepy, jestli to znáte, je to z Industrial Craftu. A jde o to, že se prostě, já nevím, nazbírají se takový ty bloky, ten bordel, co tomu říkám, prostě jo, já nevím, kobyl, hlína a takovéhle věci, to se nazbírá a hodí se to do recyklátoru nějakýho a z toho ten má nějakou procentuální šanci, že vyrobí skrep a ten skrep se potom v další mašince prostě má, se přemění na metr a z toho se pak z těch asi 8 nebo 6 metrů se udělá jedno iridium, jo. Takže to je docela dobrý. No ale hlavně ty kory, jo, už to nebudeme prostě používat do té česty vyrábět diamanty, ale budeme to posílat do těch recyklátorů. Tak, kolik toho máme za takovou chvilku? No, 300, to je pěkný, ne? Jak dlouho tady jsme? 2 minuty. Aha, tady to čumíš, viď? Tak, hodil jsi slzičku? Hodil. Kolik ona má vůbec MCček? 4000, pěkný, to je jak půl diamantu, jo. To je pěkný. Půl diamantu, že jo, to zní pitomně. A já jsem ještě by to chtělo si tady udělat, když nad tím přemýšlím, nějakou základní farmu na Blaze. Protože ty Blaze rody mají taky hodně EMCček, já bych řekl něco okolo 4000. 4 nebo 2000, teď nevím, jo, což je taky pěkný, což by se určitě dalo využít, takže bychom si taky mohli udělat nějakou primitivní, jenom prostě já nepotřebuji XP, že jo, XP, takže já je potřebuji jenom zabíjet, takže jenom nějakou s tím a s nějakou, tady, že jo, tady hopry nejsou v techniku, takže s nějakou tou obsidiánovou trubkou, která by je sbírala, no a to by bylo fajné, kdyby jsme měli. Tak. Ještě jsem koukal, nějaký blázni postavili nějaký automatický prostě z těch blaze rodů, prostě z těch relayů, kde vlastně my vyrábíme z toho uhlí ty alchemikokouly. Tak nějak přesto to úplně všechno spojili dohromady a ono to pořád dokola vyrábělo blaze rody, jo. Vůbec teda nechápu, jak to může fungovat, protože ono to tam nemělo žádnej, jak to říct, příjem, jo, těch surovin nebo něco, ono to prostě jenom to vyrábělo ty glowstony a pak to rozkládalo glowstony na blaze rody, no to je úplně blázinec, jako jsem si říkal, ty jo, to už je dobrá magořinka. Tak, jak jsme na tom? Ty jo, to je pěkný, to jde rychle docela, to jsem nečekal. Ono by asi bylo lepší, že jo, kdybychom to těžili něčím, co, jak to říct, no celý glowstone má víc, že jo. Tady má 384 a celý glowstone má kolik? No, 1500, jo, ale my, že jo, já když to takhle rozbiju, tak z toho nemám 4 dusty. Což je škoda. A jako jestli kvůli tomu si dělat enchant a na silk touch, myslím si, že to jde tak rychle, že to není asi potřeba. Kolik má ten sousend? 50, tak to už taky není špatný. A netherrack? A jedna, jasný. To je docela pěkný paďocha, to má vlastně, to nemá žádná takhle surovina, protože kobyla, hlína, tady to má všechno jedna, že jo. Myslím, gravel má akorát 4 MCčka. Tak, jo, kde jsi? Tady, pojď. Ty jo, ale já jsem teď tady docela lítám jako to. Jo, mám tady dobrý. Jsem si říkal, jestli tady mám vůbec waypoint. Ale já jsem tady někde po cestě viděl tu chodbu do toho, že jo, do pevnosti. Někde, kde jsme ji viděli. To už je parádička takhle v tom nedru to lítání, co? Nemusíte tady si stavit cestičky. Jako prdlož, tady je něco. A nebyli jsme tady už.
No nic tam, no jo, hele, spawner. Tak to je pěkný. A druhý spawner. Aha. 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 Což je, to je ovšem pěkné toto. Hele, nech mě bejt. S tobou nechci teď to prát. Tyjo, ale to je pěkný, to jsem vůbec neviděl, že tady mám ty spawnery. to jsem dobrý predlož teda. A hned vlastně tady. Já tady mám nastavený i waypoint. Ne, já to mám hned pod portálem. Jo, aha, dobrý, dobrý. No, tak to si asi časem uděláme nějaký zabíjecí systém, že jo? Prostě na ty... To každopádně. No, na ty blaze, protože to je... Uf, ty blaze rody. No, kouknu na nějakou farmičku. Já jsem tenkrát stavil nějakou takovou... já se teda už si vypnu obtížnost, protože tady opravdu nechci, aby mi to... Pamatujete si z minulého videa, jak mi to ten bláznivý creeper tam odbouch. Stavil jsem takovou základní tu blaze farmičku a naházíme to sem, dnešní úlovek. A taky nepotřebuju, gastýru si schovám teda, to jo. To si dáme třeba někam sem. A gunpowdery. Já mám někde mob drop, že jo, čestičku. Jo, abych to dokončil, tu myšlenku, no prostě stavil jsem nějakou tu základní na ty blaze s těma spršoplejtama a s pistama. Jak vlastně, když na to padne, tak ho to šoupne o patro níž, takže. Tak. A já trošku dneska teda uděláme takovej i zároveň uklízecí díl, protože jak na to koukám, tak ono v tom nedru se mi nechce být úplně jako zase celou dobu, celý díl. A takže my si tady uděláme trošku takový pořádkový díl, kdy budeme vzdělávat a budeme vyrábět MMCčka, aby jsme jich měli hodně. Takže to, co tak nějak jako nepotřebujeme, nebo toho máme hodně, tak to můžeme sdělat. Ale já tady jako nějak extra věcí nemám, že jo? Já se teda dojím, když v tom nedru mi klesl hladíček. Tak, tady nic a tady taky nějak nic. No nic, tak tam naházíme ty glowstonky. A mohli bychom si vytěžit ty jámy po těch, že jo? Po těch kory bychom taky mohli, ne, to udělám za kamerou, to je nuda. Co je? Jo, tak to byl dobrý lak. A ještě furt je. Tak jo, jsem zpátky, já se omlouvám teda, ale to už se mi stalo párkrát, že mi ten tekit prostě, nebo no, tekit, že mi to laguje. Vůbec nevím proč, ale prostě z ničeho nic a spadne to, jo. To se mi teda vůbec nelíbí, ale prostě napíše to out of memory a nevím, přitom si myslím, že mám dost jako ramek na to, nebo nevím, mám 8 giga ramek jako v počítači, tak jako nevím, co to blbne, ale to řešit nebudem. Já jsem teda, než jsem zůstal sem, tak jsem sklidil farmičku, takže ji rovnou zasadíme. Tak a teda příštím díle já asi něco předvyrobím za kamerou, nebo ještě uvidím, ale musíme vyrobit ty recyklery, chci je napájet solární energií, aby jsme trošku měli změnu, protože ty lávy jako láva dochází a máme už s ní poháněný tolik věcí a nechci to úplně mít závislý všechno jenom na jednom zdroji surovin. Takže určitě tam uděláme ty solární panely a oni nejsou až tak jako náročný. Chce to teda něco, ne, solár. Chce to teda trošku, jo, tady ty low voltage budou stačit. A vlastně to musíme vyrobit tady, nějaký ten transformer a to je koudasty máme. Elektrický obvod uděláme, generátor je taky v pohodě. Jo, takže já přemýšlím, že aspoň vyrobím třeba začátek, abych to měl zase připravený tady v tom projectile tableu a jenom jsme to vlastně dovyrobili, jenom ten konec. Takže jo,
Tak, dneska teda ten díl bude asi trošku kratší, protože nechci rozdělávat ten další plán, jako ten na to těženíčko, na ty skrepy, to nechci vměstnat do tohohle dílu, takže dnešní díl byl jenom takový, že jsme si tady trošku poklidili, natěžili ty glowstonky, takže jako díl úspěšný a jenom tak já jsem teda to dlouho nehrál, tak to právě tady probíhám. Jestli to tak nějak všechno maká, jestli to má šťávu. Jo, ale tyjo, tady toho je už, tyjo, co já s tím. Já jsem přemýšlel, jak ono se vyrobí ta. Já bych to chtěl tu energii, nebo tu lávu uchovávat tady v těch lávacelech. A jak oni se to? Empty cell a kyblík, jo. No, ale to přece nebudu, na to ne, to je špatný nápad. Přece nebudu ty kyblíky tady sbírat kýble, jako to. To lávou ze spoda. To ne, to je špatný nápad. Takže to nepůjde. Já to tady jenom odkopu. A takže jo, já do příštího dílu připravím takový ty základní surovinky, aby jsme mohli rovnou vyrábět, aby jsme mohli ty, aspoň ty, zapojit ty recyklery s energií, jo, aspoň aby jsme měli solární panely a to předvyrobený. Tak jo, tak já to tady ukončím, já vám děkuju za zhlídnutí a mějte se hezky. Ahoj.